Dobrý večer, vážení posluchači, milí přátelé. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme neděli 12.1.2020 a vy uslyšíte, co se uvařilo v našem rybníčku. Vladimír tady vedle mě sedí. Já ho teda přivítám. Vladimíre, dobrý večer. Dobrý večer. Jsi připraven? Jsem. Vždy připraven. Já jsem jak pionýr, i když jsem tam nikdy v životě nebyl. Tak já ti dám pár lekcí. Jdeme se podívat do legrácek, protože věc je vážná, i když je pravda, že život se nemá brát příliš vážně, protože stejně z něj živí nevyvázneme. Ale tato zpráva je opravdu hustá. Takže v této první zprávě se budeme věnovat tomu, co se odehrálo v pátek na Svobodném vysílači. Ano. Byl tam totiž pan VK a zase tam měl tu svoji pravdu, kterou musí kázat každý pátek, nemůže bez toho být. No a protože tam napadal vlastence, vlastenecké strany nebo stranu SPD konkrétně a komunisty, tak se ozval pan Ondráček. Článek je ze Sputniku. Poslanec KSČM Zdeněk Ondráček se na svých sociálních sítích ohradil proti slovům, která zazněla na vlnách Svobodného vysílače. Vyzval pana VK, který je autorem příspěvku na serveru Aeronet, aby vystoupil z anonymity. Vše se točí okolo domobrany. Cituji, po včerejším vysílání Svobodného vysílače, kde znovu žvaněl jiný výraz, by proto se nevystihl o domobranách šéfredaktor Aeronetu, který se skrývá za zkratku VK, vyzývám tohoto člověka, který útočí na mě a KSČM a dokonce má tu drzost mi vyhrožovat, aby našel tu odvahu a vylezl ze své anonymity, prohlásil na svém Facebooku Zdeněk Ondráček. VK z Aeronetu podle názoru poslance překrucuje, tváří se jako poslední vlastenec a místy i manipuluje se svými čtenáři nebo posluchači. Dodávám já. Hraje si na jediného a posledního vlastence, má plnou hubu líbivých slov, ale lže, překrucuje a záměrně manipuluje s některými z vás. Já vždycky vystupuji veřejně. Své názory a postoje jsem připraven obhajovat a dokázal jsem to mnohokrát. Dokáže to i on, táže se politik z KSČM. Poslanec Zdeněk Ondráček se ke kauze v uvozovkách domobrany již vyjádřil i pro Sputnik. O domobranu se jedná totiž. Při diskuzích s odbornými pracovníky ministerstva vnitra, které se netýkaly jen domobran a jejich postavení, jsme po mnoha hodinách jednání došli ke společnému závěru a všechny naše připomínky byly akceptovány. Pojem domobrana má pro nás vlastenecky smýšlející velký historický význam a proto jej nikde v zákoně nenajdete uvedený. Nenajdete tam ani pojmy jako milice, lidobrana či lidostráž, řekl Ondráček. Poslanec KSČM dále zdůraznil, že České ministerstvo vnitra má informace, že na území České republiky dochází k výcviku lidí, jejichž cíle nejsou jasné. Máme informace a má je i ministerstvo vnitra České republiky a doufám, že i policie České republiky, že na našem území dochází k výcviku skupin i osob, u kterých neznáme jejich cíle a záměry. Tyto skupiny fungují na základě paravojenského způsobu organizace, řízení a do budoucna by mohly znamenat riziko pro vnitřní bezpečnost republiky. V návrhu zákona je tak uvedeno, že zakazuje zakládat, organizovat nebo vyzbrojovat ozbrojenou skupinu nebo účastnit se její činnosti. Neprávním jazykem to znamená, že se zakazuje zakládat další
ozbrojený bezpečnostní sbor nebo armádu, kdyby postižitelná byla i účast v takové skupině. A aby bylo každému zřejmé, co se to ozbrojenou skupinou myslí, tak je v návrhu dále uvedeno, že takovou ozbrojenou skupinou se rozumí skupina osob, která zároveň, a to je důležité, tedy opakuji, zároveň má povahu paramilitární ozbrojené složky. Je určena k ozbrojenému prosazování cílů, založených na politické, náboženské nebo jiné ideologii a nakládá se zbraněmi. Usiluje o získání přístupu ke zbraním nebo organizuje osoby, které se zbraněmi nakládají, prohlásil poslanec. A nyní mi může každý kritik návrhu zákona a všichni mediální šiřitelé zaručených fake news, že chceme zakázat domobrany, napsat, co je na tom špatně, jestli je nebo bude domobrana registrovaným spolkem a nebude vyvíjet činnost, která je v návrhu dostatečně popsána, nemá se čeho obávat. Domobrana má, alespoň pro mne, velký význam a chci, aby se jako registrovaný spolek podílela na branné výchově mládeže i obyvatelstva. To, že jsou v ní registrováni či spolupracují s ní bývalí vojáci, policisté či jiní příslušníci ozbrojených sborů nebo lidé s legálně drženou zbraní, není nic proti zákonu, ba právě naopak. Tito lidé se mohou účastnit programu střelecké přípravy a tvořit zálohy vnitřní bezpečnosti pro případy mimořádných událostí. Zdůrazňuji vnitřní bezpečnosti, tedy úkolů, které spadají do kompetence ministerstva vnitra. Nemohou tedy být vysíláni za hranice a tam plnit úkoly aktivních záloh armády České republiky, dodal Zdeněk Ondráček. A doufám, že jasně tím každému vysvětlil, jak je tento zákon míněn. My jsme tady měli ještě před tou rozpravou, jsme tady měli pana Skalického, jednoho také z, můžu říct, nebo předkladatelů. Ne, on byl konzultant toho zákona. Konzultant zákona, který to tady jasně definoval, o co se vlastně jedná. My jsme to tady probírali a rozbírali jsme to s panem Skalickým, Janem Skalickým, aby došlo ke zmílce, bezpečnostním expertem, skvělým. Ještě v době, když tento návrh, takzvaný nadstavbový návrh k návrhu k zákonu o zbraních, byl projednáván ve výborech ve sněmovně. Protože on se na tom podílel a vysvětloval právě přesně ty tři body, které musí splňovat paramilitární organizace, aby mohla být trestána nebo zakazována a pokutována. Pan Ondráček tam zmínil o to, že bezpečnostní složky a tajné služby mají informace o tom, že se takové skupiny tady pokouší se zakládat. V žádném případě, to jsou skupiny utajené, v žádném případě se nejedná o spolky registrované u ministerstva vnitra, jako je Zemská domobrana, Národní domobrana Marka Obertela, anebo Československí vojáci v záloze za mír Ivana Kratochvíla. Ani jedna z těchto organizací nesplňuje ony tři body. A teďka o čem se jedná? My víme, a já jsem se to dozvěděl ze soukromého rozhovoru, že se tady objevily skupiny lidí, kteří nepatří do evropské civilizace, kteří v určitých místech k ním, tomu určených, jsou školeni, a to i čeští občané konvertité, jsou školeni k tomu, aby až nastane čas, aby se pokusili se zbraní v ruce, kterou si vždycky seženou, protože vždycky zločinci mají zbraně daleko víc než ty legální, legitimní, a aby pomáhali tento náš demokratický systém v podstatě zničit. A řeknu to úplně na rovinu, že tyto organizace mají snahy podobně jako ve Vídni, ty snahy existují založit
ozbrojené policie šaría a právě proti těmto organizacím, na druhé straně je ještě, to je tento zákon zaměřen. Dále se jedná o organizaci, která se nazývá Antifa a je to v podstatě organizace, která také se ozbrojuje, je organizovaná a ve všech státech, kde působí, včetně Spojených států amerických, se snaží násilně a různými excesy, včetně střelby, změnit stávající systém neboli režim. Proto také ve Spojených státech je na seznamu teroristických organizací a máme o tom spoustu informací, dokonce ve Španělsku už jsou dva mrtví, nebo on jich je víc, ale ve Španělsku jsou dva mrtví lidé, které Antifa zabila, nebo členové Antify zabili, zavraždili, jenom proto, že měli jiný názor a jiný nápis na tričku. Takže proti těmto organizacím je tento zákon postaven. A my jsme o tom hovořili s panem Skalickým ještě předtím, než to odsouhlasila vláda a sněmovna. Já samozřejmě jsem od vás, od posluchačů a od Martina Dukáta dostal a děkuju Pepovi Žižkovi, který mi poslal taky řekl bych, informaci o tom, co se tam dělo v tom pátečním pořadu, protože já to nesleduju, já vysílám. A já musím říct jednu věc. Pan VK, aspoň jak jsem slyšel z toho záznamu, prohlásil, že ti politici, kteří vám tvrdí, že se nejedná o domobranu, lžou. Že hovořil s právníky. A já se ptám, proč pan VK neuvede jméno těch právníků, abych si to s nimi, já i další, mohl zkonzultovat, jejich postoj. Prý na jejich ochranu. A já se ptám, kdy a v jakém případě členové SPD nebo vlastenci, kteří se bez stranické příslušnosti, v kolika případech napadli lidi s jiným myšlením? V kolika případech byly strhávány plakáty, billboardy, banery a další propagační materiály ostatních stran? O takových případech nevím, ale o tom, že jsou neustálé útoky na jedinou vlasteneckou stranu v sněmovně SPD, to máme zažité ze sněmu na vlastní kůži, kdy nám opakovaně před volbami tito lidé, kteří poslouchají a věří panu VK, tyto plakáty strhávali. Tak kdo tady lže? Jedna věc. Pan Ondráček vyzývá pana VK, aby vylezl ze své ulity. To měl Okamura dvakrát. Veřejně z těchto míst. Pardon, ze studia Beta, svobodného rádia, požádal pana VK, a my víme, že nás sleduje, aby s ním přišel sem do studia na duel dvakrát. Pan VK se nechá slyšet, že to pro něj není výzva. Pan Ondráček vyzývá, aby vylezl ze své ulity tento člověk, a já to vzkazuju panu Ondráčkovi a zítra mu to zavolám osobně, že marně, protože tento člověk nevyleze. A já vám řeknu proč. A budeme se o tom bavit příští od úterka za týden s předsedou bezpečnostní komise nebo bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky panem Radkem Kotenem. Tento člověk nežije v západním Německu nebo v Německu dneska. Nežije. Tento člověk je placen z cizích peněz, protože, jak známo, Ministerstvo pravdy a lásky pornoherce Jakuba Jandy dostává přímo peníze od Serešovy nadace Open Society Fund, dostává dotace a peníze od člověka v Plísni, Šimona Pánka, který je také placen z těchto fondů a z dalších fondů, norských CIA fondů, americké ambasády, ale i z českého rozpočtu. A tento člověk je tady v Čechách a pracuje za tyto peníze pana pornoherce Jandy.
Ano, a velice se snaží Vladimíre mě. On připomíná vždycky v pátek, když svolávají muezíni se svobodného vysílače své ovečky, aby jim imám VK kázal svoji pravdu toho jediného vlastence, který je bude poučovat, který jim bude říkat, jak mají vychovávat děti a kam mají eventuálně emigrovat, protože SPD je přeci protivlastenecká podle něj. A další věc je tady. Eronet býval označován, nebo bývá označován je jako proruský web. Jak je možné, že ho s takovou láskou citují Novinky a podobně? Mainstream, přesně tam. Bakalové noviny. A tady jsme právě u toho. Aeronet není proruský. Aeronet je výpotek tajných služeb a různých ministerstvech pravdy a lásky a je tady jenom proto, aby manipuloval lidi, aby znevažoval přesvědčení lidí, protože spousta lidí řekne, no oni nám ty politici lžou. Kdo by, prosím vás, měl lhát víc? A ještě jedna věc. Lže pan VK. Každý, kdo byl v Německu, kdo žil v Německu, kdo umí německy, tak ví, že jeho oblíbené rčení, že to stojí euro, Němci nikdy neříkají. Kdyby tam žil jenom 14 dnů byl, tak a bavil se s někým na ulici, tak by věděl, že Němci říkají euro. To ví každý, kdo tam byl, kdo umí německy. A tento člověk to tady veřejně prezentuje. Není v Německu. A další věc. Mám důkaz svědka, že on tehdy, když ještě u nás působil, tvrdil, že jel na některé dálnici, myslím, že z Norimbergu do Frankfurtu, a že přišel pozdě, protože byla veliká zácpa. V tu dobu tam jel jeden náš posluchač a byl okamžitě, on mi volal už při vysílání, ale já jsem to nebral, okamžitě mi volal po vysílání s tím, že tam v tu inkriminovanou dobu po té dálnici jela, že to není pravda, že byla naprosto volná. Ale Pražský okruh. V tu dobu jsem se potom dočetl, že přesně v tu dobu byl totálně zacpaný Pražský okruh u Lanového mostu. Ej, hele, náhoda, že? Prosím vás, nevěřte lidem, žádnému člověku, který se vám nepředstaví jménem a tváří, abyste věděli, s kým jednáte, abyste ho znali osobně, protože takhle anonymně se tam můžou dostávat a dostávají různí agenti a najatí špiclové, který mají jeden jediný úkol. A ten se tady projevil. Proč nenadává na žádnou jinou stranu, než na SPD neustále? Jeho úkol zní co nejvíce poškodit SPD jako jedinou vlasteneckou stranu ve sněmovně a tento úkol plní na zakázku zahraničí pana Sereše, protože SPD mají strach. Proto ji taky neustále snižují uměle preference. A jsem přesvědčen, že byly zmanipulované i volby. Takže toto. A jenom řeknu. O tomto problematice je velice zajímavé, jak si správně řekla, že najednou Novinky, iDnes, Lidovky a všechny mainstreamové protivlastenecké servery citovali to, co řekl pan VK. Najednou je to modla. Najednou je to přesně tak. Na druhou stranu, já jsem se dozvěděl od vás, posluchačů, kteří mi to píšete nebo voláte, těch, co mají můj telefon, že on tam neustále hovoří o Židech velkým žu, malým žu a neustále sionismus a neustále útočí na Židy. Vzpomeňte si, vy, kdo se tam o to zajímáte, že existoval tady alternativní server Středoevropan, který před nějakým časem, rokem a půl, možná dvěma lety, uveřejnil stať jednoho anglického badatele, který tvrdil, že holokaust neměl tolik obětí, kolik měl, a to bylo zveřejněno, on to jenom přetiskl, ten Sullivan, dostal likvidační pokutu a v podstatě dneska nefunguje, je teda vysí na webu,
ale vůbec nefiguruje, nefunguje. Nejsou tam nové příspěvky. Nejsou tam nové příspěvky, zkrátka ho zarazili tou pokutou. Jak je možné, že u Aeronautu se to neděje? A druhá věc. Bavil jsem se s jedním vysoce postaveným policistou, který se mi smál, když jsem mu řekl, že jsem se ho ptal, jestli je možné, aby ho přes Skype pana VK policie Biska nezjistila. On říká, ty jsi spas višně? Do 5 minut vědí, kdo to je. Do 5 minut. Oni nejsou žádný ořezávátka. A další věc. Když SPD zvažovalo trestní oznámení pro pomluvu pana VK a Aeronetu, tak jim bylo odpovězeno, aby že to je zbytečná práce. Přece nebude policie vyšetřovat sama sebe. A tajné služby pod tyto bezpečnostní služby patří. A poslední větu řeknu. V pondělí od 19. hodin se na toto téma budu bavit s člověkem, který byl pod tím zákonem taky podepsán jako pan Ondráček, a to s Jiřím Kobzou. Ve čtvrtek tady se o tom budeme zmiňovat asi při Tomiu Okamurovi. A v pátek od 19. hodin tady bude další člověk, který je pod tím podepsán, a to je místopředseda braného výboru sněmovny parlamentu České republiky Radovan Vích. A následné úterý tady bude předseda bezpečnostního výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Radek Koten, se kterým jsem o tom hovořil. A budeme se taky bavit o tom, jak je Aeronet placen a řízen z zahraničí. Takže si to nechte ujít. Vladimíre, ještě mám dotaz. Slyšel jsi někdy, že by pan VK řekl něco konstruktivního? Ne, on vždycky řekne, že musí bránit ty, ale jestliže by říkali to ty právníci A, B, C a řekli jména, aby se mohlo to ověřit, aby to byl skutečný novinářský fakt, jo, to neřekne, protože já bych s těm právníkům samozřejmě zavolal, zeptal bych se. Ale on asi neví, ale on to ví, ale schválně dělá, že neví, že všechny zákony do paragrafového znění provádějí právníci. Každá strana má své fundované, velice fundované a dobře placené právníky. A jestliže SPD mnohokrát podpořilo domobranu, konec konců, ten, na koho on nadával, na pana Jiřího Kobzu, tak ten vystoupil společně s domobranci Markem Obrtelem a Ivo Getzem, pan Jiří Kobza, v Příčovech. Ano. Takže to jsou všechno fakta hovořící proti tomu. Ale znovu opakuju, proč neuvede právníka? Kdo by mu co mohl udělat? Zachrání své zdroje. Je to blbost, je to lež. Ten člověk lže, i když vás pozdraví a je tak fundovaný, že 20% faktů, které řekne, jsou ověřitelná fakta. Ten zbytek je manipulace za jedním jediným účelem. Aby ty vlastenecky smýšlející občany České republiky a potom a voliče, aby je ovlivnil tak, aby nevolili jedinou vlasteneckou stranu, kterou tady máme. A znejistil je, protože i voliči SPD se mě ptali, jak to tady je. Není to tak, že to je proti domobranám. A jestliže se zemská domobrana oznámila, že pozastavuje svou činnost, tak i o tom se budu bavit s jejím velitelem panem Ivo Getzem a považuji to za předposranost, protože neznám jeden jediný zákon, a jestli jste mezi vámi právníci, tak mě to vyvraťte, který by byl retrospektivní, to znamená, že by měl zpětnou účinnost. Umíte si představit, že by byl člověk trestán za něco, co udělal v době, když to zákon povoloval, a zpětně za 2 roky, že by se to přijalo a že by ho za 2 roky zpátky kvůli tomu trestali? To se děje v totalitě, to se dělo v nacismu. No podle pana imáma VK. A podle VK je to možné je, ale tak, ať se zeptá právníků. Když jich má tolik kolem sebe. Jo, přesně tak. Takže ale už i o tom se budu bavit s našimi hosty, určitě, kteří se tam pod tím podepsali. A budu oslovovat na další pořad i pana Zdenka Ondráčka. No a já si uchovám svoje mentální zdraví a
a budu se věnovat něčemu jinému. Tak a to je poslední věc ještě k tomu. Jeden náš posluchač říkal, že dříve poslouchával pro zajímavost, nevěřil mu, ale pro zajímavost pana VK a ze záznamu, protože v živě poslouchal naše pořady, ale že už to přestal dělat vzhledem ke svému mentálnímu zdraví. Přesně tak. Takže od tohoto... Jdeme dál od tohoto tématu. Podíváme se na Andreje Babiše, který v sobotním pořadu Partie televize Prima řekl, že letošní rok 2020 bude zase o střetu zájmu Babiše a že to bude projednávat Evropský parlament. Proč ale mají v Bruselu zálusk na premiéra České republiky? Transparency International je skorumpovaná. Udává mě spolu s Piráty do Bruselu, poznamenal Andrej Babiš, podle kterého bere tato nezisková organizace peníze právě z Bruselu. Je to zázrak, že máme ještě nějaké preference. Premiér se také pokusil naznačit, kdo za jeho tažením stojí. Stojí zatím ty struktury, které desítky let řídily tento stát, dělali tunely. Pokud jsem ale o konkrétní jména odmítl kohokoliv jmenovat, tak je to trošku špatně napsané. Nemám na to důkazy, řekl a v zápětí dodal, že lidé nejsou hloupí. Cituji, rozvrátil jsem tady tento systém zkorumpovaných stran. Nikdo mě neuplatí, řekl Babiš. Následně však premiér zmínil některé lidi, kteří mu házejí klacky pod nohy a upozorňují ho na jeho kroky v Bruselu. Čeští poslanci, Piráti, pan Zdechovský, pan Niedermayer, poznamenává také, že se toho v Bruselu podle něj chytili. To je pomsta vůči V4, které nedovolila špicn kandidáty, tedy jmenování od významných politiků do evropských orgánů, která je proti migraci, myslí si Babiš. A cituji, nemají nás rádi v Bruselu, protože nechceme přijmout migranty. Útočí se na Maďarsko, útočí se na Polsko, teď se útočí na Babiše, protože to funguje. Můžeme být dobrým příkladem, vysvětlil Babiš a opět zmínil nízkou nezaměstnanost. Takže to pěkně všechno zabalil do jednoho papíru. Naší zemi se daří, Česká republika bude mít zase úspěšný rok, protože rozpočet je dobrý, prohlásil premiér, připustil však, že pro něj osobně to možná dobrý rok nebude. Poslanci Evropského parlamentu mají na konci letošního února přijet do Česka vyšetřovat Babišův střet zájmu. Podle portálu Info se europoslanecká mise vedle úředníků setká téměř výhradně s Babišovými kritiky. Babišem zmiňovaný bruselský agent europoslanec Tomáš Zdechovský z KDU-ČSL v jednom z e-mailů napsal: všichni si uvědomujeme, jaká je situace v České republice. Veřejnoprávní média a justice jsou v ohrožení. Doporučuji do agendy zahrnout jen setkání, která mají něco společného s tím, čeho chceme dosáhnout. Ochrany finančních zájmů Evropské unie v členských státech. Jinak bychom riskovali, že z Andreje Babiše uděláme oběť. Dali bychom Andreji Babišovi příležitost, aby nás obvinil, že jsme ovlivněni vlastními názory či pocity. Podle serveru se dá očekávat, že europoslanecká mise nebude mít s Andrejem Babišem příliš slitování. V jejím čele bude stát, tady píší údajně, pravděpodobně německá europoslankyně Monika Hohlmeierová, která v Evropském parlamentu vystupuje s plackou, kterou nosí příznivci hnutí Milion chvilek pro demokracii, upozornil portál na hnutí pořádající protivládní protesty v České republice. Kromě toho se má s europoslanci setkat i šéf chvilkařů Mikuláš Minář. Několik dalších neziskovek, Transparency International či Rekonstrukce státu, stejně jako bývalí spolupracovníci Babiše, Lukáš Wagenknecht či Ondřej Závodský. Cituji, to je ukázka, jak fungují Češi v Evropském parlamentu. Přenáší boje z vnitropolitické na evropskou úroveň. Jsou to všechno lidi, kteří mě nenávidí. Paní Hohlmeierovou neznám, ale rád bych ji přivítal a vše vysvětlil. Reagoval na tuto informaci sám Babiš. Zajímavé především je to, že premiér na seznamu pozvaných není.
Zároveň není stoprocentně jisté, zda Holm Majerová misi povede. Evropský parlament je totiž nedávno zbavil imunity, jelikož v Německu čelí vyšetřování, že utekla od nehody. Na setkání s europoslanci budou i vybraná média, k nímž patří zástupci Fórum 24, Echo 24, Česká televize, Hospodářské noviny, Respekt, Deník N, Deník Referendum či Český rozhlas. No, já k tomu jenom dodám, že paní Monika Holmajerová má problémy nejenom sama se sebou, ale i s členy své rodiny, kteří jsou také zapleteni v různých aférách, takže to určitě nebude nějaký morálně člověk na úrovni s nějakým kreditem. Vladimíre. No tak několik věcí zase. Když jsem tady nadával, nebo nadával, peskoval, nebo upozorňoval na to, že pan VK neřekne jména, takže to je zbabělost, protože on si to může vymýšlet, jo, takže žádný právníci nejsou, a takže tomu můžeme věřit a nemusíme, když neřekne konkrétní jména, tak to tež platí pro pana Babiše. On je premiérem České republiky. A jestliže tady říká, že určité struktury a určití lidé tady 30 let rozkrádali a v podstatě drancovali tuto zem, tak máte aj jména říct. A ne, aby řekl, že je nebude jmenovat. To je jedna věc. Druhá věc. Je typické pro Evropskou unii, že když chce něco řešit, tak to neřeší s tím, koho se to jedná, ale vždycky. Vždycky s těmi, kdo toho dotyčného nenávidí. Třetí věc. Kam jsme to v Evropě dopracovali, vážení? Když se Evropská volená komise z evropských poslanců bude oficiálně stýkat s nikým nevolenými neziskovkáři, kteří neprošli volbami, nemají žádný mandát, jsou placeni z podivných peněz a neměli by do rozhodování o státu vůbec co mluvit, protože na to nemají mandát. A toto dělá Evropská unie vždycky. A tady jsme u toho, že toto všechno věděl dopředu už Václav Flaška Havel, když mluvil o nepolitické politice. Ano. Protože on nechtěl, aby tady vládly v zemi strany na základě svobodných a demokratických voleb. On tady chtěl, aby tady vládla neziskovkářská ulice, nikým nevolená, dobře placená z podivných zdrojů, která by tady vládla v podstatě bez jakýchkoliv zákonných prostředků. To nechtěl a to se děje. A co by taky neudělal, aby si ukojil své ego a jeho bysta byla v americkém kongresu? Za to já jsem viděl tu fotku a to už jsme říkali jako opice, ale no, já bych se vlastně bavíme se o egu. No, jistě. No. Tak teď se podíváme na Zemana a na to, že pojede do Ruska k oslavám vítězství. Zeman, proč nikdo nenavrhl, aby památným dnem byla i nacistická okupace? Do Moskvy pojede. Podle českého prezidenta Miloše Zemana za ruskou odmítavou reakcí na památný den obětí okupace z roku 1968 může nějaký šílenec na ruském ministerstvu zahraničí. V rozhovoru pro Blesk zprávy pak český prezident prohlásil, že na oslavy vítězství nad nacistickým Německem, které se budou konat v Moskvě, pojede. Ruské ministerstvo zahraničí v prosinci vyjádřilo velké rozčarování v souvislosti s přijetím zákona, který ustanovuje Den památky obětí invaze v roce 1968 a následné okupace vojsky Varšavské smlouvy. Moskva dále vyzvala Prahu, aby otočila stránku v těchto dějinách. Zeman věří, že za tento diplomatický fopa může nějaký šílenec v ruské diplomacii. Podle něj by měl být dotyčný úředník propuštěn. Rusko by se mělo za tento incident stydět. Když jsem teď dostal dopis prezidenta Putina, který se těší na naše setkání,
nebo kde se těší, tak si myslím, že právě jemu řeknu, že nějaký šílenec na ministerstvu zahraničí udělal něco, za co se má Rusko stydět, poznamenal prezident Zeman. Tak bych asi s dobrotou mě vlastně navrhoval, aby ten, a nevěřím, že by to byl přímo ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov, ale nějaký úředník, který se dopustil tohoto diplomatického fopa, tak aby opustil svou funkci na ruském ministerstvu zahraničí, glosoval dále prezident. Spolu s tím prezident uvedl, že na pozvání svého ruského protějšku Vladimíra Putina na oslavy 75. výročí vítězství nad nacistickým Německem do Moskvy pojede. Zopakoval ale svou dřívější reakci, že by mohl v Moskvě Putinovi říci, aby Rusové rovněž tu stránku otočili a zapomněli, jak ironicky řečeno, zapomněli, že vyhráli válku. Zeman se ale pozastavil i nad tím, proč v poslanecké sněmovně po schválení památného dne 21. srpna nepadl návrh, aby se oficiálně připomínala i nacistická okupace Čech, Moravy a Slezska v roce 1939. Tak je to taková zajímavá věc, a absurdní, když máme 21. srpna ustavený den a 15. března, kdy došlo k okupaci mnohem horší, zaplať pán Bůh, že jsem to nezažila, tak tady jako potom se slehla zem. O tom se vlastně nikdy ani nějak moc nemluví. Já vím, že vždycky dáváme na Svobodném rádiu pořady právě k tomu datu 15. března okupace České republiky nebo Československa v podstatě ještě. Takže ne, to už byla Česká republika. No, po Mnichovu. Po Mnichovu, po roce 1938. Takže o tom se nějak nemluví, na to se zapomíná, jako kdyby to nebylo. Ale tady se jim hodí, používám právě ten dvojí metr, který my vždycky odsuzujeme. Ne, není to padni komu padni, ale padni jenom tomu, komu, kdo se nám hodí zrovna a koho můžeme pomlouvat a kdo je nepřítelem naším. Tak, v první řadě se podívejte do slovníku slov naučných, co to všechno znamená, když je okupuje některý stát. Slovo okupace znamená, že jsou zbaveni okupované úřady své pravomoci a nastoupí okupační moc do všech úřadů. To se stalo ve 39. roce. To byla pravá okupace. V 68. roce nikdo viditelně nezrušil naši vládu, nikdo tam nedal svou loutkovou vládu, ono se to postupně k tomu udělalo, ale vlastní vinou, ale hlavně za německé okupace byli všude v obecních úřadech, na veškerých poštách a všude byli němečtí úředníci, kromě našich českých, kteří je hlídali. To se tady nedělo. Takže slovo okupace je příliš zavádějící. Já jsem Rusy nenáviděl po 68. roce. Nenáviděl jsem je do morku kostí, protože to byl akt agrese stejně srovnatelný jako 15. března 1939. S tím rozdílem, že pokud se nepletu, tak těch obětí 68. roku bylo do 300. Nevím přesné číslo, si nepamatuju, že jsem dočetl, asi do 300. Ale obětí okupace v 39. roce bylo 360 tisíc mrtvých a dalších 4 tisíce zemřeli do roka a dvou let po koncem války, jako následek třeba vězení v koncentračních táborech nebo mučení ve vězeních a tak dále. To je ten rozdíl. A třetí a poslední fakt je ten, že už tady existuje skupina intelektuálů, která se hodlá přes politickou stranu některou, pravděpodobně přes SPD, dát sněmovně návrh, už se na tom pracuje, právě to, co říkal prezident Zeman, možná, že už to četl, tak právě na uzákonění významných dnů, například 15. březen 39, nebo na den popravy 27 českých pánů na Staroměstském náměstí a následná 300 letá
300letá nadvláda Habsburků. A takže těchto dat by se tady našlo víc, ale to datum 15. březen 39 se divím, že jako významný den, jako památka uctění obětí, to už neudělali za minulého režimu. Ale já jsem taky někdy četl s ní, že oni se tím už tou válkou nechtěli zabývat. To teď se hrabeme v minulosti. Ano, teď se pořád hrabe. Teď se furt vytahuje něco z minulosti. Ale Vladimír, ještě k té okupaci do 21. srpna 1968, to bylo pět armád. Pět armád, ne Sovětský svaz, ale bylo tady pět armád. To se taky neříká. Varšavské smlouvy, kde my jsme byli její součástí. A podívej se, rozpad se Sovětský svaz, to znamená, že i Ukrajinci, které teďka my se s nimi kamarádíme, že jo, tak jako... Takhle, kamarádí se s nimi naše vláda, jasně, ne my lidi. Jasně, ale tak obrazně řečeno, jo, tak ti tady byli taky, no o tom jistě. Se vůbec nemluví. Tady se vypichuje jenom něco. Ale se jenom, co se jim hodí. Dokonce do Česká televize zmanipulovala záznam, když se to vysílali, protože oni tam vystřihli, já jsem to neviděl, ale zase jsem to četl, vystřihli, když tam říkali ty hlasatelé, jmenovali ty státy, které nás přepadly, oni vystřihli ty čtyři, nechali tam jenom Sovětský svaz. To je jedna věc. A ještě jsem chtěl něco říct, a teď jsem to zapadl, tak jdeme dál. Já ti jenom řeknu tolik, že v určitých územích, když jsem mluvila s lidmi, tak ti říkali, tak tady jeli Němci v 39. a úplně to stejné etnikum, Němci v 68. Takže a ještě jednu věc, tyhle ty mozí politici, ale musím říct, že jsou to idioti, tak vůbec nevědí a neberou v potaz, jak to vlastně tehdy bylo. Tehdy se hlasovalo ve všech státech Varšavské smlouvy a je zajímavé, že Brežněv, Ukrajinec Brežněv, byl proti vpádu armád. To nejvíc proklamoval ten vpád. Nejvíc prosazoval Walter Ulbricht, tedy ano, Němec. Ano. A nakonec to hlasování dopadlo o dva hlasy, pouze o dva hlasy pro vpád. Brežněv, když už jsme teda u toho, hlasoval proti. Ukrajinec nakonec. Jo, takže jenom, abychom tady říkali pravdu. Teď se podíváme na Válkovou, nejenom o Válkové. Slonková také dostala ťavku od Zemana. A Bartoš dokonce, který vzkaz, který si za rámeček nedá, ale nás zajímá hlavně Válková. Prezident Miloš Zeman se v rozhovoru pro Blesk obul do exministryně spravedlnosti za hnutí ANO Heleny Válkové. Podle prezidenta se dopustila tak moc nešťastného výroku, že s ní mluvil o stažení její kandidatury na ombudsmanku. Poté se obul do novinářky Sabiny Slonkové, vynadal Číně, konstatoval, že prezident Spojených států Donald Trump spackal operaci, v níž šlo o usmrcení iránského generála Kásima Sulejmáního. Ale na úvod se prezident Zeman vyjádřil k exministryni spravedlnosti Heleně Válkové, k její kandidatuře na ombudsmanku a k její spolupráci s rudým prokurátorem Josefem Urválkem před rokem 1989. Jsou tam dva otazníky. První, proč jsme tyto informace, tedy o paní Válkové, neměli v době, kdy se paní Válková stala ministryní spravedlnosti. Každý ministr je proklepáván od zhora dolů a naopak. A tady se nic takového neobjevilo, pravil prezident. Druhý otazník prý Zemanovi naskočil ve chvíli, když Helena Válková prohlašovala, že nevěděla, kdo to byl Josef Urválek, krutil hlavou prezident, jenž připomněl, že rudý prokurátor Urválek posílal nevinné lidi na smrt. A i kdyby s tímto člověkem psala Válková článek jen o kůrovci, tak je to problém ne kvůli tématu článku, ale kvůli spoluautorovi. Víte, paní profesorka měla už jeden nešťastný výrok, že se za tou protektorátu tolik nedělo. On se každý z nás dopouští občas nešťastného výroku, ale toto je nešťastný výrok,
takového kalibru, že si vážím toho, že paní profesorka Válková nominaci odmítla. Včera na plese jsme se sešli s Andrejem Babišem, společně jsme si zavolali a řekli jsme si, že by bylo dobré, když vystupuje v televizi, tuším v Událostech, komentářích, tak by bylo dobré, aby toto stažení nominace oznámila sama. Je rozumné, že se nominace vzdala. V obecné rovině však také konstatoval, že onen článek, který psala Válková a Urválek, se týkal ochranného dohledu nad nebezpečnými zločinci a na tom není nic špatného. A dále říká, že jeho vztah s paní profesorkou se po lidské stránce nemění. Uzavřel toto téma Zeman. A pak také řekl, že na pozici ombudsmanky by si dokázal představit například ex-ministryni školství Kateřinu Valachovou z ČSSD. Zaslechl jsem, že Jan Hamáček uvažuje o Kateřině Valachové. Valachové. No tak tady to píšou špatně. Dobře, ano, Valachová. Ano. Mají to špatně napsané, tak se omlouvám. A pokud by s tím za mnou přišel, tak bych proti tomu nic neměla. Já ji mám rád, i když jsem se s ní pohádal kvůli inkluzi. Ale to se nevylučuje. Za druhé si myslím, že ona má hodně energie, někdy možná až příliš. A za třetí, ona je mladá, takže jí nikdo nemůže připomínat komunistickou minulost, pravil Zeman. Tak to je pravda, ale já si myslím, že už toho má docela dost za sebou, co by se jí připomínat dalo. Nebudu to dál číst, protože mě zajímalo tady to téma právě té Valachové, která skutečně se vzdala teda byla navržená, už se o tom domlouvali, ale paní Helena, paní doktorka Válková se vzdala jak kandidatury, tak zřejmě i jako zmocněnkyně vlády pro lidská práva. Tak tam to jsem nečetl. Tam se s ní to tak houpe, že bude zřejmě asi odvolaná. Je to i dobře. Hamáček se vyjádřil o tom, že je neskutečně, aby zastávala toto místo. A stejně tak i po rozhovoru s Babišem oba dva konstatovali, že Helena Válková, když to řeknu jinými slovy, je tak prošvihnutá, že tam již nemá co dělat. Tak mezi námi řečeno, ona je blbá. Jinak se to říct nedá. Protože oni, tihleti akademici a profesoři, mnohdy neumí žít normální lidský život. Protože ženská, která se narodila v roce 1951 a pracovala v justici, aby řekla, že nevěděla, kdo to byl Urválek, tak to je směšná výmluva. Jenomže to by mi vadilo úplně nejmíň. Ale já jsem byl zásadně proti tomu, aby paní Válková se stala ombudsmankou, a to z jednoho prostého důvodu. Ona jako předsedkyně Rady vlády pro lidská práva vehementně a všemi možnými způsoby prosazovala podpis Istanbulské úmluvy. To je věc, kvůli které by si neměla zasloužit být ombudsmankou, protože pokud přijmeme Istanbulskou úmluvu, tak už ombudsmanku nebudeme vůbec potřebovat, protože tady bude tolik migrantů a tady bude vládnout neziskovka pod neziskovou organizaci Grévio a budou nám tady kázat a nebudou. Budou beztrestní, budou nekontrolovatelní, budou mít větší moc než policie a soudy a budou si tady dělat, co chtějí. Tohleto je podpis Istanbulské úmluvy. A Válková to nejvíc prosazovala. Proto já jsem rád, že ona tam nebude. A díky za to novinářům, že vytáhli ten nesmysl s tím Urválkem, protože to už je tak dlouho, že by to nevadilo. Ale toto. A u Valachové, jestliže zničila naše školství inkluzí, před kterou ji varovali pedagogičtí odborníci, tak bude dělat stejnou práci loutky, protože ona je loutka, i jako ombudsmanka. Za ní jsou také neziskové organizace. No samozřejmě, samá neziskovka jiná, že se tam nedostala. Všechny tyto funkce jsou vybraní lidé a dosazení těmi organizacemi s velikým hromadou peněz zezadu. Já osobně bych se přimlouval na to, abychom
funkci ombudsmana zrušili úplně. Je tam zaměstnáno asi 25 právníků, je tam zaměstnáno, stojí to kolik milionů, desítek milionů ročně celá ta budova Brně. Má to za jeden význam, že jsou tam desítky administrativních pracovníků. Stovky. A výsledek, že paní ombudsmanka Šabatová tady hnala před soud a odvolávala se z ředitelky, která jenom plnila svou povinnost a dodržovala zákon ve škole, jenom protože se jednalo o nějakou muslimku. No. A teď bychom si tam nasadili mladou, sice, ale stejně blbou ženskou, jako je Valachová. Bohužel máš pravdu. Protože se to jinak nedá říct. Podívejte se, jak dopadly ty inkluzivní školy. Některé to nemají, ale já jsem se bavil s jednou učitelkou tam, co byly inkluze. No je to strašný, protože ona tam má, to se musí říkat, ty asistence a tamto. Ano, a stejně ty děti si nic nenaučejí, protože na to nemají. Jo, a ty ostatní zdržuje. Je to vlastizrada, paní Valachová. Uh-huh. Inkluze je vlastizrada, protože bude vychovávat nevzdělané mladé lidi. Bohužel. A to byl cíl. Podepsala se na školství snad nejvíc ze všech ministrů. Školství, který jsme tady měli, přesně tak. Úroveň vzdělání poklesla u ní, v jejím případě maximálně. Ano. U těch dětí. Takže... Jdeme, a proto je tam, proto jí tam spou. Proto jí tam spou. No jasně, tak je aby to... Aby škodila jí tam. Všechno je to spolitizované. No. Tady vůbec nejde o úroveň školství, ale prostě tady se podřizuje diktátu NVO. Přesně konec tak. Konců. Evropské ČSSD unii. Má NVO ve svém programu. Ano, podpora. Tak a podíváme se teď do Iráku, kde se pomalinku, stále ještě se neutěšil tvrdí Sulejmáního, ale už se to posunulo někam dál. My jsme si minule tady četli o tom, že Irák chce, aby vojska, s kterými uzavřel roce 2014 dohodu, že budou společně bojovat proti Islámskému státu, tak chce, aby tato vojska opustila Irák. A jak na to reagují Spojené státy? Washington pohrozil Iráku, že ji připraví o přístup k vládnímu bankovnímu kontu ve Spojených státech, na kterém jsou uloženy prostředky z prodeje ropy, informoval o tom americký deník The Wall Street Journal s odkazem na zdroje z Bagdádu. Daný deník tvrdí, že USA varovaly iráckou vládu před zmrazením konta ve federální rezervní bance v New Yorku, a to v případě, že budou americká vojska stažena z této země. Tuto výstrahu dostal irácký premiér Adil Abdul Mahdi ve středu, píše právě ten deník se dál. Tento deník rovněž připomíná, že tento krok americké vlády může vážně poškodit iráckou ekonomiku. Výši částky na kontě ale neupřesnil. USA již dříve v roce 2015 zablokovali Bagdádu jeho konto po dobu několika týdnů. Stalo se tak kvůli podezření, že prostředky z něj byly poskytovány na financování Islámského státu a byly převáděny do iránských bank. Titulek: vražda generála Sulejmáního a stažení amerických vojsk z Iráku. Irácký parlament přijal rozhodnutí o stažení cizích vojsk ze země po útoku na území v blízkosti mezinárodního bagdádského letiště, v jehož důsledku byl zabit iránský generál Kásim Sulejmání. Útok nebyl dohodnut s iráckou vládou. Vrchní velitel ozbrojených sil Iráku Abdel Kerim Half prohlásil, že již byly zahájeny přípravy na stažení amerických vojsk. Následně však prezident Spojených států amerických Donald Trump pohrozil Iráku vážnými následky. Řekl, že je připraven zavést proti Bagdádu sankce, jaké ještě nikdy Bagdád nezažil. Navíc Trump dodal, že američtí vojáci nehodlají opustit Irák, dokud jim země nezaplatí za leteckou základnu, kterou postavili Američané. Tolik celá zpráva, Vladimíre. Irák je prach prostě okupovaný, tady to platí. Přesně tak. Protože oni, když tam vlítli, tak co si budeme povídat, po válce z Iráku s Husajnem a s Amerikou, tak Irák není samostatná země.
je to okupovaná země Spojenými státy. Ta vláda, která tam je, tak ta je loutková. A ty okupanti nařídí ty vládě dávat to do americké banky a teďka to všechno, takhle ty sankce si vymýšlí, protože jsou tam zkrátka neomezený páni. A jedná se tam jenom o ropu, o nic jiného, o kšefty z toho a o kradení. Když to 200 let Spojené státy dělají, že drancují cizí země. Irán je klasická okupovaná země a já se domnívám, že Američani teď tam budou mít těžký život. Protože oni totiž při té vraždě toho Sulejmányho, a tady jsem v naprostém rozporu s Martinem Kollerem, byla to sprostá vražda, tak zabili i významné irácké činovníky a vojáky. A jestliže byla v Iránu odezva velice mírná, tak to o něčem svědčí. Ale Irák, ten bude neustále teď Američany víc a víc nenávidět. No samozřejmě. A i dneska došlo k útoku z nějakých raketometů na jednu americkou základnu. Bude to tam i těžké. Bude se to tam neustále opakovat. Ano. Zatímco situace v Libii tam vypadá poměrně nadějně. Haftarova armáda informovala o ukončení bojů v Libii. Libijská národní armáda maršála Khalifa Haftára oznámila, že bude končit nebo ukončovat nepřátelské boje v západní Libii, a to od nedělní půlnoci, teda dnes o půlnoci místního času, uvedla to LNA ve svém prohlášení. I druhá strana by měla dodržovat toto příměří. V případě jejího porušení bude následovat rázná odpověď, varoval oficiální mluvčí LNA Ahmed al-Mismari. Již v minulosti se prezidenti Ruska a Turecka Vladimír Putin a Recep Tayyip Erdogan dohodli na společném postoji vůči Libii a vyzvali všechny strany, aby zastavili boje, a to od půlnoci právě 12. ledna. Požadovali, aby okamžitě usedli k jednacímu stolu, prohlásil to ruský minister zahraničí Sergej Lavrov. Společný postoj k libijské dohodě byl dohodnut v souladu s rozhodnutími Rady bezpečnosti OSN, uvedl Lavrov na tiskové konferenci v Istanbulu po spuštění tureckého proudu nejvyššími představiteli Turecka a Ruska. Setkání Putina a Erdogana proběhlo ve středu 8. ledna v Istanbulu. Oba státníci se vyslovili pro řešení všech problémů v blízkovýchodním regionu výhradně mírovými metodami. Maršál Haftár tuto iniciativu uvítal, ale přislíbil, že bude pokračovat v ofenzivě na Tripolis, kterou jeho armáda vede již od dubna loňského roku. Prohlásil, že jeho akce v boji proti teroristům budou pokračovat. Nicméně, tak jak jsem četla, tak od půlnoci by tam mělo dojít k uklidnění situace. A hlavně obě dvě strany by si měly zasednout ke kulatému stolu a jednat společně mírovou cestou o uklidnění situace v Libii. Doufám, že nějakým výsledkům dojde. Já ne. Kolikrát už bylo jednáno o klidu zbraní, o příměří na Donbasu, v Lugansku s Ukrajinou? Kolikrát se přijímali Minsk 1, Minsk 2 a ukrajinská strana na to kašle. Tady se může tisíckrát jednat. Jsou to Arabové. A Arabové káfirům, to znamená představitelům, vrcholným představitelům, lžou. Já jsem čekal, že Haftar dobije, ten Tripolis dobije mnohem dřív. Od loňského dubna to nedobil, takže se mu tak až moc nedaří. A jestliže tam zastavil palbu, tak je to jenom příměří, ale válka tam neskončila. On tam ty teroristy neporazil. A já budu spokojen až tehdy, když v Libii zavládne mír, zavládne klid, zprávo a přestanou z libijského pobřeží neziskovky mít vůbec možnost 100 000 uprchlíků sem vozit. To bude výsledek. A tak, ten je v nedohlednu. To samozřejmě, ta situace je tam hodně komplikovaná, nicméně maršál Haftár téměř dobil Tripolis a proto zřejmě pro něj ta
Vyjednávací situace je natolik výhodná, že k tomu stolu si sedne a domluví se i s druhou stranou, která toho prozatím odmítala. A ta druhá strana byla právě tím jeho postupem vlastně donucená k tomu, aby si také zasedla. Další věc je to, že se do té situace začaly míchat i ostatní země, jako Turecko, které posílalo vlastně bojovníky Islámského státu, džihadisty na podporu proti Haftárovi. A na druhou stranu zase se tam Emiráty snažili podpořit Haftára. Takže se to tam opravdu vyhrocovalo v tomhle směru, ale já doufám, že přece jenom si představitelé Libie uvědomí, že ten klid nebo aspoň nějaký mír je tam nutný, protože ta válka skutečně byla devastující a pokud si ještě někdo z nich pamatuje, jak ta země byla prosperující, než tam vtrhli nebo začali bombardovat letadla Spojených států, Anglie a tak dále, takže přece jenom by snad tam mohlo dojít k nějakému aspoň trošku slušnému příměří a že Libie by nemusela být ve víru války. Já budu velice stručný. Němci taky málem dobili Moskvu. Už byli v Jasné Poljaně, 7 kilometrů od středu. Nikdy se tam nedostali. Haftár už před půl rokem říkal, že dobíde Tripolis. Ještě tam není. Nevěřím tomu, protože ty hráči, kteří tahají za provázky, a Haftár je jenom figurka, jako všichni ostatní tam, nechtějí mít klid. Oni potřebují, aby se to tam mlelo. Uvědom si, že to je, oni mají ropu. A platí za něj zbraně. A komu? Kupují to od Rusáků? Nebo od Rusů, aby mě nenadávali, že říkám Rusák. Od Rusů? Nekupují. Kupují to od Američanů. Nevěřím tomu, že v Libii bude klid. Jenže na rozdíl od Němců, Libijci jsou doma. A tam si musí vyřešit ty své záležitosti. Ale ty džihadisti jsou tam taky doma. Tak je tam těch skupin víc a to ale jsou pořád tam taky doma. No ale Němci nebyli, rozumíš? Jo? Ale taky říkali, už Hitler plánoval přehlídku na Rudém náměstí, byl v Jasné Poljaně. A co? Já jsem čekal, že už během dvou měsíců to dobíde ten Tripolis, nedobil. Máš tam ještě nějakou zprávu? No jenom úplně tak krátce, že Greta není Greta, chyba systému Facebook odhalila, kdo za ní píše, kdo za ní ale skutečně stojí a kdo ji řídí, tak ten článek byl právě tady o tom, samozřejmě, že tam figuruje její otec, ano, který jistě tam psal za ní a potom ještě nějaký int mladý, který tam také psal nějaké zprávy a prostě se tam vyjadřoval a ani ona o tom vůbec nevěděla, to ani netušila, co vlastně všechno píše. A teď je to postižená holka. Víme přesně tak, ono se s tím kalkulovalo, s tím, že je právě postižená, takže každý, kdo by ji kritizoval a tobě se to stalo taky, tak ti řeknou, jak si dovolíš kritizovat a říkat, že je nemocná a podobně. Prostě je to fakt. Se tam de facto, je to takové vyděračské, jo? Působí se na city a korektnost, korektní jednání a pak, když nejseš korektní, tak vlastně pomlouváš autistickou holku, která vlastně je do toho zatažena, ani ona pořádně neví samozřejmě, ale ty jsi špatný, že ji kritizuješ nebo řekneš, že je hloupá, že je nevzdělaná a tak dále a hlavně, že je nemocná a to se nesmí. Zase budu velice stručný. Vždycky říkám věci tak, jak jsou. Greta je nemocná, duševně nemocná a neměla by na veřejnosti nic dělat, protože je jenom figurkou, kterou někdo řídí a učí. Jenom šmitec. Zneužitá. Takže vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních komentovaných zpráv. Já se s vámi loučím, přeji vám příjemný zbytek dnešního večera. Zítra vykročte tou správnou nohou a nenechte si ujít Jirku Kobzu, který tady od 19 hodin bude ve studiu Beta. Nebude ve studiu Beta, bude po Skypeu. On nepřijede, nemá čas, ale po Skypeu. Bude ve studiu protože Beta pomocí Skypeu. Řeknu ještě to, on tady velice často bývá přítomen osobně ve studiu. Tentokrát to nestihne, takže to bude po Skypeu. Tak. Ale budete ho tady mít. Takže mějte se fajn a dobrou noc. Dobrou noc.